Po 100 metrech najedete na kruhový objezd. Držte se vpravo. No to by němej neřekl, kdyby mu hubu roztrh, tady kruháč, nic jinýho. Za jízdy nemluvte s řidičem, věnujte se řízení. Po 80 metrech stojí stopařka, nemá kalhotky. Zastavte. Jo, tamhle, ukáž. Ty, to je Marilyn Monroe teda. Vy mě ale vůbec neposloucháte. Musel mu nějakou rajdu do auta, ne? Ty. Nekuš mi tady. No, ty si děláš kozy, ne? Celý cigáro? Ano. Horší než moje strana, fakt. To jsem neviděla. To snad nemyslíš vážně. Drobíš a nevěnuješ se řízení. Okamžitě to vyhoď. Tak hele, dost, končíme, jo. Teď něco předvedu. Ale drž si klobouk, jo, paní chytrá. Jsem mimo trasu. To vím taky. To jsem zvědavý, co budeš žvanit teď. Co to děláš? Okamžitě nastup a věnuj se řízení. Jo, to bylo dobrý. Ty hajzle! Tak.